Ahoj termaři. Pokud někdy provádíte vypočty v oblasti mokré páry, tak můžete s klidem odsunout grafy a vzít do rukou tabulky mokré páry, protože ty vám dají mnohem přesnější informace. Ukážeme si, jak v nich vyhledávat. Jdeme na to. Doteď pokud jsme pracovali s mokrou parou, tak jsme se museli spolehat na informace, které jsme odečetli z grafu. Zde máme TS diagram, v němž třeba pokud chci znát informace o páře 200 stupňů, a suchosti 1, tak vím, že musím najít průsečík teploty 200 stupňů a křivky syté páry. No a potom podle těch ostatních křivek, tady těchhle černých izobar, bych tak zhruba odhadl, že tlak této páry bude něco kolem 1,5 MPa. Tohle odečítání má evidentně celkem silnou nepřesnost, takže mnohem přesnější údaje nám můžou dát tabulky mokré páry. Ještě než se pustíme do těch tabulek, tak připomenu jednu důležitou skutečnost, na které ty tabulky částečně stojí. Pokud vodu vypařuju za konstantního tlaku, tak zároveň vypařuji i za konstantní teploty. V oblasti mokré páry vidíme, že izobary a izotermy splývají. A začnou se zase odlišovat až ve chvíli, kdy vodu kompletně vypařím. Až zde se mi izobara a izoterma rozcházejí v oblasti mokré páry přibývající teplo nemá vliv na tu teplotu ani na tlak, pouze mi zvyšuje energetické veličiny jako entropii, entalpii, vnitřní energii a tak dále. Tabulky mokré páry můžou vypadat třeba takhle. Tyhle ty jsou ze stránek energetického ústavu naší strojní fakulty v Brně. Za mě asi nejlepší tabulky mokré páry, co jsem zatím našel. Přičemž odkaz na ně vám dám v popisku pod videem. Ale u všech těch tabulek platí podobný princip vždycky první veličina, která mi určuje všechny ostatní, je buď tlak nebo teplota. To je to, o čem jsem mluvil. Vždycky během vypařování se mi tlak a teplota nemění a ostatní veličiny s rostoucím teplem nebo s přísunem energie se mi zvyšují. Máme tady dále sloupce pro měrný objem, potom pro měrnou energii, vnitřní energii a potom tady máme měrnou entalpii a měrnou entropii. Můžeme si všimnout, že vždycky je tu sloupec s jednou čárkou, čímž se myslí, že údaje, které jsou v tomto sloupci, platí pro sitou vodu. Potom je tady sloupec s dvěma čárkama, tedy pro sitou páru. A celkem důležitý sloupec rozdílu těch, těch veličin. K tomu ještě dojdeme. Každé dobré tabulky mají dvě varianty. Jedna je pro celočíselné hodnoty teplot a potom pro celočíselné hodnoty tlaku. K čemu to je? V základu jde o to, že často znám pouze jednu informaci. Buď tlak, nebo teplotu. Můžu se třeba podívat na potrubí v elektrárně a tam může být napsáno, že ta pára v něm je udržována při tlaku třeba 300 kPa. A vím, že je sitá. Tak si tady najdu 300 kPa a vidím, že tomuto tlaku odpovídá Nějaká teplota, která je během celého vypařování neměná, a já jsem o této teplotě neměl vůbec žádné tušení, takže bych se podle ní ani nemohl orientovat. Nebo naopak můžu mít třeba situaci, kdy vím, že ano, třeba v kotli se mi vypařuje voda při teplotě 250 C. Tak si najdu tabulky, které se primárně orientují podle teploty. To je vždycky ten první sloupec. No a k této teplotě si najdu příslušný tlak. Takže vidím, že v kotli je tlak zhruba 3,9 MPa. Tak tyhle ty veličiny jsou spolu svázané a já si vybírám podle té, kterou znám. Pokud znám tlak, tak jdu do tabulek podle tlaku a obráceně. Potom tady máme sloupce s měrným objemem, směrnou vnitřní energií, s entalpí a změrnou měrnou entropií. Taky si můžu všimnout, že tyhle lety sloupce mají u sebe jednu čárku, někdy dvě čárky a pak je tady nějaký rozdíl. Třeba zde měrný objem s jednou čarou znamená, že všechny tyhle lety údaje jsou platné pro sitou vodu při nějaké konkrétní teplotě. Třeba teplota 235 stupňů a sitá voda, tak tady mám její měrný objem. Naopak tady mám měrný objem vody při 235 stupních a při sité páře to je sice fajn, ale my víme, že existuje velké množství stavů mezi sitou vodou a sitou parou. Tedy mezi x0 a x rovná se 1. No a jak já zjistím, jakou vnitřní energii má třeba voda při 235 stupních a sitosti 0,5. K tomu nám bude sloužit lineární aproximace. Lineární proto, protože předpokládáme jednu důležitou věc a to tu, že s rostoucí suchostí, tedy s množstvím vypařené vody, nám veličiny jako měrná entalpie, měrná vnitřní energie a tak dál, rostou lineárně. Dejme tomu, že si tady nakreslím takový celkem vymyšlený graf, on nikde neexistuje, ale třeba měrná entalpie a suchost pro vodu. No a my si z tabulek můžeme odečíst, že pokud je suchost 0, tak entalpie je nějaká a pokud je suchost jedna, tak ta entalpie bude nějaká jiná. Já si vezmu řádek, který odpovídá teplotě 235 stupňů, tak jak jsme se bavili, a vložím ho zde. Tady ještě dopíšu, že tady máme V s čarou a tady V dvěma čarama. A každopádně budeme potřebovat tyhle ty dva sloupce I s čarou a I s dvěma čarama. Takže tady tato, ta spodní hodnota je teda zhruba 1013 a tady ta horní entalpie, tak ta je 2803 zhruba. Na no předpokládám, že tak, jak mi roste suchost, tak s rostoucí suchostí mi entalpie poroste lineárně. No A pokud mě zajímá entalpie při suchosti 0,5, přičemž 0,5 na suchosti máme zde, tak entalpie, která této suchosti přísluší, bude, bude, tady. Otázka ale zní, jak určím hodnotu tady této entalpie při suchosti 0,5. Když se na tuhle modrou úsečku podívám čistě geometricky, tak ona se skládá ze dvou částí. Z černé a potom tady z této žluté je to součet těla těch dvou délek. Ta černá úsečka to je hodnota entalpie při sité vodě. Takže můžu psát i s čarou. No a pro vypočet té žluté úsečky už budu muset interpolovat, tedy odhadovat, použít nějakou odhadní metodu. Lineární interpolace se v tomto případě zakládá na tom, že mám tady bod um, zde a vím, že x souřadnice je přesně uprostřed mezi nulou a jedničkou na ose x. No a protože ta zelená křivka, na které se nacházejí ty hodnoty entalpí, je lineární, tak počítám s tím, že y souřadnice bude uprostřed tady tohohle rozdílu, jo, tady tyhle úsečky. Takže můžu tady připsat x krát rozdíl entalpí. Při té páře asi té vodě. Když to řeknu co nejvíc jednoduše, tak mám tady ten základ, od kterého se odpichuju. To je vlastně si voda zde. Já tady odhadnu těch 235 stupňů. No a potom vím, že na to, abych tu vodu vypařil, tu mám nějaký entalpický rozdíl. No a protože ta sucho je 0,5, takže jsem přesně uprostřed, tak z tohle rozdílu přištu tu půlku a tak se dostanu k hodnotě entalpie pro 0,5. Kdybych tyhle ty vztahy zapsal obecně, tak jakákoliv veličina, ať už to je měrný objem, entalpie, měrná vnitřní energie, tak v oblasti mokré páry já můžu interpolovat nebo dohledávat ty hodnoty takhle. Vždycky je to hodnota při vodě plus x krát rozdíl té veličiny, nebo rozdíl hodnot těch veličin při páře asi té vodě. A místo V bych si klidně mohl napsat třeba vnitřní energii při nějaké dané suchosti. A bude to fungovat úplně stejně. Když se vrátím k tomu našemu původnímu příkladu s entalpí při suchosti 0,5, tak znám hodnotu 1013. To máme při syté vodě plus suchost je 0,5. No a rozdíl entalpí při syté páře a syté vodě je ten sloupec zde. Tady máme sitou páru minus sitou vodu. Takže já tu nemusím se drbat s tím, že tady budu tlačit ty dvě hodnoty. Mám už tady přímo předpočítaný rozdíl. Takže tady můžu psát 1789,5. Nebudu si nějak lamat hlavu s těma desetinnýma místama, vychází nám, že entalpie při 235 stupních a suchosti 0,5 se rovná 1907,8 kJ na kilo. Tak tohle byla teorie a můžeme si prakticky vyzkoušet, jak tyhle ty vzorce používat. Mějme třeba úlohu, někdo nám řekl, že máme páru, o tlaku 400 kPa a že ví, že entalpie této páry je 2000 kJ na kilo. No a pro dimenzování třeba velikosti nádrže nebo potrubí čehokoliv potřebuju vědět, jaký měrný objem ta pára za tohoto stavu má. Jak na to půjdeme? Já to ze začátku ukážu na grafu. Najde se to někde 400 kPa, což by mohlo být někde mezi těmato izobarama a namyslel jsem to tak, aby to bylo v mokré páře, takže těch 400 kPa paskal je někde, někde tady a těch 2000 kJ je zhruba někde zde. Takže když po této čáře si jedu sem, tak se jedná zhruba o bod někde tady. Takže víme, že se nacházíme někde v mokré páře, takže tabulky bude fajn použít já vím, že jsem někde na této zelené čáře, na 400 kPa, ale já nevím, kde jsem jakoby v té pravo, levé, jak moc ta para je vypařená, jaká je její suchost. Bez ní nemůžu určovat ten měrný objem. Takže první, co potřebuju, je vypočítat si suchost. Tu suchost můžu zjistit z té entalpie. Jak? Když použiju ten interpolační vzorec, že entalpie v nějaké suchosti se teda rovná entalpie při syté vodě plus x krát rozdíl entalpii, sytá pára minus sytá voda, tak já vím, že se mám podívat do tabulek na 400 kPa. Tam bych si mohl zjistit entalpii při syté vodě a při syté páře. A tu entalpii mám zadanou. Takže mi stačí z tohohle vztahu pouze vyjádřit x. Fajn, takže vyjádřím x x -ko se rovná ta entalpie, kterou máme zadanou, minus entalpie při sité vodě, lomeno, tady je závorka, rozdíl entalpie při syté páře a sité vodě. Pojďme do tabulek. V našem příkladu máme zadaný tlak, takže se z tabulek pro danou teplotu přepnu do tabulek pro daný tlak. Tak, podívám se na 400 kPa, ty máme zde, a skopíruju si tenhle ten řádek. Zde si ho vložím, ať nemusíme furt ubíhat do tabulek. No a teďka můžu dosazovat. Takže ta entalpie, kterou znám, je 2000 kJ na kilo. Ani to nemusím převádět do základních jednotek, pokud všechno dosazuju v kJ, tak je to OK. Minus entalpie pro sitou vodu. To je tady tento sloupec, což máme 604,72. No a potom je tady rozdíl entalpii při syté páře a té vodě, který máme zde. No a ten je 2133,33. Vychází nám, že suchost se rovná 0,654. Na no stoletou suchostí já už můžu vypočítat měrný objem. Zase můžu použít interpolačního vztahu. Měrný objem při nějaké suchosti je měrný objem při syté vodě plus x krát rozdíl měrných objemů při syté páře minus syté vodě. Tenhle ten vztah jsem do téhle chvíle použít nemohl, protože já sice znám ty údaje při 400 kPa, ty mám vlastně tady, ale nevěděl jsem, jakou suchost ta pára má. Teď už to vím, takže mi stačí pouze dosadit. Ještě tady popíšu ty sloupce. Nám no můžu dosazovat. Takže 0,001084, to je měrný objem při syté vodě, plus suchost, tedy 0,654 krát rozdíl měrných objemů. Ten máme zde. Takže 0,461308. No a když trochu zaokrouhlím, tak mi vychází 0,30278 metr krychlového na kilo. Takže jsem z daných hodnot tlaku a entalpie první zjistil suchost, protože pokud chci něco zjišťovat v mokré páře, tak znát suchost je pro mě kritické. No a teprve potom se známou suchostí jsem mohl vypočítat měrný objem. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z vodní páry procvičit ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Je v ní spousta úloh na izobarický, izochorický, adiabatický, izotermický děj, prostě všechny děje. projdeme si tam taky dost důkladně práci s vodníma tabulkama a taky základ veškeré energetiky, tedy ranking, Clausius Cyklus. Měj se!